Ahoj, tady je Brundajs, takže Exertáta. A dneska, dneska bych vám přinesl jedno video tady s tím odporným přerostlým broukem s T95, což v zásadě ale jako asi není úplně špatný tank. Mě to dokonce i s ním baví. Je to sice někdy o nervy aby ten mančaft jel buď někde s váma, nebo aby vy jste jeli s ním, abyste se dostali na nějakou rozumnou pozici. Ale na druhou stranu si myslím, že, že to není úplně tak špatný tank. A to dnešní video, já jsem tady měl docela pěkný výsledek a chtěl jsem spíš jakoby i ukázat, že E, jakým způsobem ovlivňují chyby ve hře e, finální výsledek. Ono to zase až tak není úplně o skillu u mě. E, já většinou spíš mývám buď nějakou kliku, nebo vždycky musím tam nasekat někde nějaké chyby, abych potom, potom, je napravil a měl nějaký rozumný výsledek. A e, tady zkrátka jsem se rozjel někam dále tady na tu pozici, jsem tady aspoň s týmem, takže nějaký tank tady je, jo, ale je jasný, že tady se nám toho moc nespotuje. Jo, tady byly dva tanky, teď jeden, tam se něco zkusil na blinda, myslím, že jsem nedal. Jo, a je jasný, teď, když se podíváte na minimapu, takže nám tady jedou tanky do zadku. Já jsem se i, mám pocit, jestli si to dobře pamatuju, snažil ten tým i na to upozornit. Teď si nepamatuji, no, vím, vím, že jsem chtěl napsat, pak už asi jsem buď nepsal nebo něco a řekl jsem si, dobrý, nevadí, budu to tady zezadu zadu Takže tady jsem se pustil hned do toho německého premiáku. Ono to dává docela sympatický bomby, ten už tady střílí na někoho za mnou, přišlo mu to asi jednodušší. Dal jsem si adrenalin ten tank střílí potom poměrně slušně, všimněte si, že ten čas nabíjení je relativně krátký, rozhodně kratší, než má ten Němec, ten to tady najeloval jo, a jo, asi počítal se sprtí, takže tady bude mě hned jednu koupil. Tady máme E75, což je těžký soupeř, který mě umí prorazit ze předu rozhodně. A e, tak já jsem si tady, tady jel na nějakou pozici s tím, že vlastně napravo tam mám svoje tanky, tady je přede mnou taky, je to 2-2. Něco už jsem si nastřílel, mám 17, už mám 2 kily, mám 2000 a vlastně mám krytej zadek, aspoň zatím. Jo? Je to, vypadá to 3-2, tak dokonce to vypadá sympaticky, ale e, tady někde totiž e, chybí to jejich TDčko. To je tam někde skovan. My, my vedeme sice 4-2, Jo, a teďko, teďko zabil jejich objekt naší IS-7 a někde je tam táhle soupeřovo T95 Jo, ne, už je to 4-4 a podívejte si, ty, ty, ty mý dva parťáci, tak ty jsou nastřílen, těm už toho moc nezbývá. Tady jsem se krásně trefil. To mě docela potěšilo. Teď zemřel jeden z těch mých spoluhráčů a devítko je jak No, tak ten tady asi umře eh, za chvíli. A kromě jiného mě docela už ubývají APčka. Eh, tak jsem jsem si potom říkal po bitvě taky, jestli bych neměl přehodnotit nějak setup, ale já těch heček tam zase nemám až úplně tolik, on má docela silný dílo, tak si myslím, že to není úplně od věci. Tady už je to 1 versus 3 a tady se mi povedl krásná rána, teda zabil jsem ho, to byla náhoda, za to jsem taky dostal za 300, ale e, pro mě dobrý, to, toto byla šťastná rána. Tady teď nevím, jestli to bude hned teď, anebo až, až za chvilku, ale přemýšlel jsem, tady ty jsem neporozuměl, ale mám pocit, že jsem ten tank přestřel. Tamhle se určitě přes ty bedničky valí další. A no, tady už si myslím, ne, tady, že už jsem se trefil. Tady jsem to doměřil za 716 a on mi jede do zadku. Takže já se valím dopředu, protože zkrátka se snažím si nějak kryt ten zadek. On to neudělal úplně tak zle, On, on a teďko si říkám, za 171 a zbyly mu 4 hápka. Jo? tule nevím, jako podle mě tuhleto už je zkrátka nesmysl. Jo, ta hra mě s tím teda dost naštvala, protože jsem počítal, že jo, to je zkrátka jedna rána dopředu a hlavně jedna velká rána zezadu za 635, mě zbylo 30 hápek teďko, Jo, ale co, co, mě opravdu skutečně dostalo, tak potom bude tuto. Toto je zkrátka klasický ghost shell. E, ani, ani to, neoznámilo nějaké jako odražení nebo něco, nic, nic, zkrátka nic. Jo. A když si uvědomím, že průměrný e, roll je nějakých 640, tadyhle taky, tady to dinglo, do čeho? Teď on tam má nejslabší místo nahoře na tom. Tam by to mělo projít a já už mám jenom APCR, takže pen je dostatečný. Jo, takže takhle, takhle, se dá jakoby i projet ta bitva, tam, kde už si člověk říká, Ježíš Maria zatím docela kliká, on to, on to o mě dingá. Zase, jo, tady jasně, na to APCR má nižší rol, jo, ale ten Ghost shell, ten mi teda docela naštval. Jo. 599, dostal jsem za 30 a umřel jsem. Tak. Jo, přesto to byl hezký výsledek. Já jsem si nastřílel šest, skoro 6300, mám za to Mko ale když pokud jste si všimli, kolik mus bylo HP, k tomu nepříteli, tak kdyby ten Ghost šel, šel úplně normálně a standardně, tak z jsem vyhrál, protože z mus bylo něco 500 a něco, myslím. Takže jedna taková ukázka bitvy s tím nejpomalejším tankem, tankem ve hře, nevím, jestli T28 je ještě pomalejší nebo ne, a docela hezky jsem si zastříl, co mě štve, tak, tak jsou takovýhle gůzčily a bohužel jich začíná být čím dál tím víc. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, mějte se hezky, ať to střílí. Ahoj.